V brněnském derby s Bohunicemi 1-1. Trochu vyhrocený zápas a bylo tam s obou dvou stran poukazováno na kvality hlavního rozhodčího. V čem jsi viděl úspěch či neúspěch našeho týmu, především v té první části hry? Tak v první části hry asi hodně to ovlivňovalo rozhodčí tím, jak pískal některé situace. Víš, tady příklad třeba na noska zákrok od Cupáka, jasná červená karta. Rozhodčí jako jednoznačně nezvládl vůbec hru a nevytvořili jsme si žádný extra šance, ale dokázali jsme vyrovnat na 1-1, to nás mohlo nakopnout. Ale oni měli velkou kvalitu ve středu hřiště, bylo to vidět v té první půlce, že nás přehrávali a měli tam ty balony za obranu, které jsme si prostě nepohlídali a víc z toho byl pramenitý první gól, předtím ještě tam byla jedna šance, kterou golman zachránil. Nedokázali jsme střelit gól druhý na 2-1.